Takže čau všichni, já tady pro vás mám další video a už je to konečně první vánoční. Dneska jsem si pro vás připravila tipy na dárky. Nebudu to nějak rozdělovat do nějakých kategorií, prostě to vezmu tak, jak jsem si to napsala. Mám tady v mobilu prostě úplně dlouhý seznam a já už to nebudu okecávat, jdeme na to. Takže jako první tady mám On Glass skleněnou desku, která mi přijde jako super dárek, protože se s tím taky musíte dát trochu práci, není to, že byste prostě to koupili, dali a konec. Prostě tam sami vybíráte fotku, tak a tam je na výběr prostě asi 5 fontů na písma, prostě máte tam mnoho jakože způsobů, můžete to dát jako Spotify, že tam dáte prostě QR kód na písničku na Spotify, potom tam jsou různý mapa, vlastní prostě a mnoho dalších, na to se můžete jít podívat. A já už taky mám jednu desku, kterou jsem kupovala mamce a už ji kupovala třeba před, už to podle mě bude nějaký ten rok, určitě půl rok a fakt se mi to líbí, já tady mám dokonce dvě za jednu cenu, protože se jim nepovedl ten QR kód, tak mi to zaslali znova. Já tady mám teda tu s tím nepovedeným QR kódem, ale dala jsem tam tady tu naší fotku, když jsem byla menší ještě, a dala jsem tam písničku od Si. No ale prostě přijde mi to tak jako super dáreček. Mám tady i stojánek na to, a to jsou různý stánky, tak tam je taky nově prostě na zeď, že si to můžete dát na zeď jako normální rámeček, jako já mám třeba tady. A já mám tady ten teda nějaký dřevěnej. Mamka to má dole na krbu, takže taky mega super dáreček. To jsem chtěla ukázat jako první, protože jsem to tady měla položený. Různý sady, dárkový sady, prostě jako jsou třeba v DM-ku vždycky takový ty sady, šampon, kondicionér, sprchovej gel a tak. Tak to jsou taky podle mě hrozně super dárečky. Je to sice takový jakože basic, ale vždycky se to hodí, fakt vždycky prostě potřebujete kondicionér, potřebujete šampon, potřebujete deodorant, takže podle mě to je fakt mega super dárek. Já se vás tady trošku posunu asi. Určitě na Vánoce, pokud jste menší nebo prostě nemáte takový budget, tak určitě nic neskazíte normálním přáníčkem. Já přáníčka dělám furt, dělám je na svátek, na narozeniny, na Vánoce, na všechno. Vždycky přáníčka, já jsem fakt hodně na ty přáníčka, vždycky každý rok na Vánoce i na narozeniny všem prostě jsem dělala přáníčka. Takže já určitě letos s rodičům a tak budu dělat taky přáníčka, protože je dělám fakt furt. Takže přáníčkama nic neskazíte, je to prostě vyrobený, můžete tam prostě i fotku, když tak nějakou společnou přidat a podle mě to fakt super, takže to vám určitě, když tak pokud chcete, můžu dát video nějak o té kaligrafii, abyste to přáníčko si trošku víc vyzdobili, takže pokud byste to měli zájem, tak můžete napsat do komentářů. No a samozřejmě Vánoce by nebyly Vánoce bez ponožek a není to ani nějak drahý, takže prostě ponožky jsou ponožky. Pokud můžete, tak kupte ponožky, protože ponožky se taky vždycky hodějí. Já taky vždycky dostanu k Vánocům ponožky. Určitě je super třeba koupit nějaký aromalampy, voný tyčinky, voný svíčky, voný kužely. Prostě někdo to třeba nemá rád, ale já to úplně miluju. Já tady mám prostě už asi 3 voný tyčinky, jakože sadu jich. Mám tady i takhle držák na to, mám tady hrozně moc voných svíček okolo a všeho, takže já tady ty věci mám fakt ráda, takže pokud znáte takového člověka, který to má rád, tak určitě nějakou tu aroma lampu nebo voný tyčinky další určitě ocení. Taky podle mě je super vyrobit nějaký tričko, nebo že koupíte tričko a buď na to můžete něco namalovat, vytisknout, napsat. To je na vás, prostě třeba jsou i různý jakože online výrobny. Můžete si tam prostě vybrat velikost, můžete tam vybrat, co si tam chcete napsat, nebo tam natisknout vlastní obrázek, už je to jde. A to taky podle mě není špatný nápad prostě pro rodiče třeba koupit nějaký, nebo vyrobit nějaký právě matching tričko. Klidně můžete třeba nějaký vánoční, to mají dobrý v Tigru mají celkově hrozně dobrý věci i takhle na Vánoce. Ale hlavně ten hrníček je taky super, když si tam něco napíšete. Já jsem minulý rok taky hodně dávala, hlavně přáníčka tady s těma hrníčkama, protože jsme měli takový fixy napsaný jakože na hrníček, že jsme to tam napsali a jde to do troby chvíli jakože zapéct. Já pokud najdu a pokud se mi to povede, tak vám tady ukážu
nějaký, co jsem dělala, abych furt měla mít jeden doma, ale teďka se mi pro něj nechce běhat, takže pokud prostě najdu fotky, nebo to nějak vyfotím a nebudu líná to sem dát, tak vám to sem ukážu. Nějaký lidi určitě ocení i knížky. Ne všichni čtou, ale knížka je podle mě taky hrozně super dárek, když třeba i víte, jaký knížky tak ten člověk čte, tak je dobrý mu třeba k nějaký sérii knížek prostě přikoupit další díl nebo tak. A do toho rovnou je podle mě taky super nějakou vyrobit záložku. Buď koupit normálně někde v papíráku záložku, anebo vyrobit sama. Může tam být třeba zase koláž fotek společných. Taky třeba různé masky na obličej, olejíčky, krémy, prostě všechny skincare produkty jsou prostě super. Rovnou k tomu jsem chtěla říct i guaša, myslím, že to není guaša nebo nějak tak, já fakt nevím, že to bylo dobře, jo, ale prostě taková ta, já vám to zkusím najít, jestli to tady mám. Vy určitě znáte takovou tuhle, dávám sem fotku, nesmím být líná, prostě dám to sem, tady tu, určitě znáte, ale ono je i víc druhů, já mám zrovna třeba takovouhle. Je mega pěkná prostě, je to mega super. Prostě se si to olejíček a děláte s tím něco. Nevím přesně co, určitě se najde třeba nějaký videa, někde to je určitě vysvětlený, jaký pohyby tím jsou nejlepší. Prostě různý třeba další, jako nějaký čistící, co měla taky, prostě nějaký čistící na něco, když máte třeba cleanser, tak se dáte na obličej a máte takovou houbičku, kterou si to umyjete, tak prostě různý takovýhle produkty na to rozmazávání a tak. Rovnou se hodí i třeba nějaký make-up, asi nevím, jestli zrovna nějaký korektor nebo make-up jakože foundation, protože nevím, jestli se úplně trefíte do odstínu, ale pokud ten odstín víte, tak je super třeba to přikoupit, když třeba víte, jaký je fakt oblíbený toho tý kámošky, mamky, tak je dobrý to dokoupit, nebo různý lesky, tvářenky, stíny, prostě to taky pro mě člověk ocení, já jsem vždycky rád, když dostanu prostě ne zrovna třeba k Vánocům, ale třeba k narozeninám nějaký lesk nebo něco, fakt se to hodí. Hlavně balzám na rty se vždycky hodí. Třeba já mám vždycky hrozně suchou pusu, takže já jsem vždycky ráda prostě za nějaký právě že lesk vyživující nebo prostě balzám na rty. Já bych bez toho nežila. Já neodejdu z domu bez balzámu na rty. Vždycky sebou mám třeba 5 mazátek, mám prostě 3 lesky sebou, normální balzám na rty a něco. Prostě bez toho se fakt nehnu a když už na to zapomenu, tak jednou mi uschne pusa, to je podivně, ale prostě jeden den si třeba nemáš vůbec pusu a už se z toho nemůžu zbavit třeba týden, že fakt se musím tu pusu mazat furt. I tady teď u sebe mám Juicy Bomb, jo, takže fakt to mám všude, vždycky tam po kapsách někde, furt to musím mít u sebe, jinak nejdu nikam. Takže určitě na Vánoce se to taky hodí. Určitě jsou taky super nějaký gumičky, třeba scrunchy, já mám teď taky na sobě. Já tam teda šínu, ale podle mě jsou mega dobrý právě na nějaký ty drdoly a copy nebo něco, protože mi přijde, že fakt dobře držej, když tam je zrovna dobrá gumička, tak fakt tady ta, já mám úplně tady ty ráda, já už se mi vidím, já jsem používám je taky furt, protože fakt dobře držej, mám je třeba na gymnastiku, protože mi z toho nikdy ty vlasy tolik nevypadávají. Voňavky, deodoranty, laky na nechty a tak. Prostě deodorant, to už jsem podle mě říkala k té sadě, vánoční nebo dárkový sadě. A voňavky jsou taky super. Nějaký poukázky třeba na wellness nebo tak se složit dohromady třeba se sourozencema pro rodiče. Nebo vyrobit si svoji poukázku, tam napsat třeba prostě wellness day pro rodiče Novákovi, nevím. A udělat třeba rodičům hezký den, že uděláte snídani, dát jim masku, pustíte jim film a tak. Taky to je možnost. A podle mě to si to ty rodiče fakt užijou, protože to musí být super. Takže to je taky takový tip, pokud by vás nic nenapadlo a nechcete třeba, nebo nemůžete si dovolit kupovat nějaký dražší dárky, tak je určitě super třeba takhle rodičům vyrobit nebo dát poukázku takhle na krásný den. Je super taky nakreslit nějaký obrázek rodičům. Já tady si třeba kreslím, mám tady obrázek a tam mám ještě další nějaké obrázky. A mám v plánu to dělat i k Vánocům. Tak je super prostě nějaký obrázek udělat. Nebo vytisknout právě koláž fotek a dát to takhle do rámečku. Julče jsem dělala takovejhle koláž fotek. Byla to mega, mega, mega hezky. Je tam právě i nějaký něco napsanýho, což taky
Můžete prostě vytvořit nějaký video se společnýma zážitkama, to taky nemusí být špatný, mě teďka napadlo. Nechci dýchat. A to vám tady řeknu příběh k tomu, jak jsem se snažila vytisknout pro Uču tohle. Já jsem šla normálně do DMK, jak jsem říkala, že tam je tam taková ta mašina prostě na vytisknutí právě těch fotek. Tak jsem se to snažila vytisknout a asi 10krát jsem to vytiskla blbě, že tam prostě, nevím, tady to bylo třeba úplně uřízlý a tady zase bylo moc místa a zkoušela jsem to milionkrát, upravovala jsem si to v mobilu, vytiskávala jsem to a nešlo to. Vytiskla jsem to třeba 10krát, tak už jsem úplně začínala brečet, že dík já na to, ale ani nemám peníze, to prostě si vytisknete fotku a jedna takhle ta fotka stála třeba 20 korun, že si to prostě vytisknete a já jsem to vytiskla třeba 20krát. 10krát prostě v různých těch velikostech, takže je to různě drahý, takže jsem tam úplně začínala brešet, nevěděla jsem absolutně, co mám dělat. Tak jsem tam jenom jako stála, byla jsem jako, no, tak co mám dělat, úplně skoro záchvat, už jsem myslela, že se na to fakt vykašlu a půjdu domů prostě. A nakonec teda přišla Lenka Bahodná a konečně se nám to nějak povedlo, takže dobrý, ale byla to hrůza. Určitě nějaký doplňky, nějaký šperky, naušnice, prostě náhrdelníky, prstínky, náramky, nebo taky super jsou takový ty matching třeba ze Shein, jak máte matching prstínky. Já mám sterkou s dinosauříkama, anebo jsou i s motýlkama a je to hrozně hezký, nebo takový ty BFF náhrdelníky, tak to určitě nějaký takovýhle matching jsou taky hrozně super. Taky je určitě super ty šperky si nějak vyrobit. Na Shein se dá objednat za pár korun takovýhle korálky a ty šperky klidně můžete prostě na rámek, prstýnek, na hraník vyrobit si sami. To podle mě je ještě lepší, než to někde koupit. Taky určitě super takový foťáček na film. Teďka nevím, jaký přesně to byl. Myslím, že od Kodaku jsou takový, že prostě na to máte nějaký limit fotek a pak si to jdete za pár stovek, prostě za stovku nebo za tři nějak, tak prostě vytisknout ty fotky. Já se si pšípnu. No ale prostě takový ten foťáček, teďka to bylo hlavně v létě hrozně populární, mělo to hodně jakože těch známějších lidí, influencerů, hodně to používali, ale to je to podle mě hrozně super, protože to dělá takový ty hezký vintage fotky. Samozřejmě si to můžete nějak upravit na mobilu v nějaký aplikaci, ale prostě ten foťáček, když to vypítíte na foťáček a máte to rovnou prostě hezky tam upravený, že to není žádný efekt, tak to má prostě takový lepší vibe. Určitě se hodí nějaký obal na telefon. Buď prostě můžete koupit normálně obal v nějakým třeba nevím, v Claire's, kde je teda předražený, jo. Ale v Claire's jsou taky pěkný, nebo normálně objednat. A nebo je taky super nápad prostě ten obal taky nějak jako ozdobit, nalepit na to nějaký prostě srdíčka nebo nějaký fotky společný. Dá tam prostě doprostřed, když máte obal, tak tady také dá třeba jednu společnou fotku. Taky to vůbec nemusí vypadat špatně a je to taky prostě super nápad, který taky podle mě úplně jen tak někoho nenapadne nebo jen tak se nedává. Není takový ten úplně nějak basic, že se dává každým jako třeba ponožky k Vánocům, ale prostě taky to je hezky. Já jsem si třeba ve druhé třídě jsem měla prostě mobil s obalem a ten černý obal jsem si prostě pokreslila takovýma těma barvama na sklo. Já tady od toho mám furt sklo špinavý, protože to, jo, lepilo nebo nějak kreslilo na sklo, myslím. A mám to tam prostě furt špinavý, od toho nejde to sundat. Ale měla jsem to právě na obalu, možná bych to ještě našla, ale nevím, jestli tam tady nebo u táty, ale prostě měla jsem to tam pokreslený a měla jsem tam nějaký hrob, já vlastně prostě jsem tam dávala hrob, jo, ale měla jsem tam prostě něco právě nakresleného, ale vypadalo to fakt pěkně, až na to, že to byl hrob, ale taky bys to dal dát jako prostě dárek k Vánocům, podle mě by to vypadalo fakt super. Diskové hry jsou taky super, pro celou rodinu nějaký koupit. My skoro každý rok dostáváme deskové hry k Vánocům a je vždycky hrozně super si prostě třeba hned potom sednout a zahrát si je. Taky k tomu make-upu a kosmetice, co jsme se bavili, taky super koupit nějaký zrcátko rovnou třeba se světlem, protože to se vždycky hodí prostě. Nějaký deníčky, diáře, sešity jsou taky hrozně dobrý. Třeba Juča a já taky teda hrozně ráda si píšu prostě do deníčku, kreslím a píšu kaligrafii právě třeba. Protože jsem minulý rok dostala třeba tři prostě deníčky tečkovaný jakože na tu kaligrafii, tak to je taky super, nebo jsou takový ty diáře tam a zpět, tak to je taky podle mě super, že tam máš vlastně otázky na každý den a vždycky to dopíšeš a jedeš zase od začátku, protože tam máš vlastně na 5 let, máš prostě 5 let deníček, na který odpovídáš každý den tam na nějakou otázku, což je taky hrozně super podle mě.
Nevím, jak je drahej, ale určitě je to taky super dárek, prostě nějaký takovýhle diář, pokud ten člověk teda jako si píše pravidelně. Já třeba mám taky jeden deníček, kde je taky na každý den nějaká otázka a je konec roku a napsala jsem tam třeba dvě věci, takže tak, protože já moc nestíhám si každý den takhle vzpomenout na to, ale podle mě je to fakt hrozně super dárek, musí to být fakt hrozně super, já si vždycky jen tak prostě každý den sednout a napsat si otázku prostě. Nebo můžete třeba koupit novou nabíječku na telefon, na počítač, na MacBook nebo na iPad, prostě nějakou novou nabíječku a prostě nějak ozdobit, když máte nabíječku, tak hodně lidí si to třeba před rokem nebo před dvouma už to bylo, tak fakt nevím. Ono ten čas tak letí, že to není možný, ale hodně si lidi třeba tím cowprintem prostě jako pomalovávali věci a měli i kabely prostě takhle namarvený, tak taky když tak by podle mě bylo super koupit někomu nabíječku a vyzdobit mu ji. No teďka se zase vracíme k těm fotkám, jak už jsem tady říkala, tu koláž fotek, tak můžete různý vytvořit album, prostě udělat nějakou knížečku, nebo různě na TikToku jsou i takový, že prostě si uděláte z papíru foťáček a do toho dáte pár fotek, nebo různý takový ty fotokrabičky. O to jsem se snažila já minulý rok, ale akorát tam nebyly fotky, ale bylo tam nalepené jídlo a je to takový, že máte prostě krabičku a tu, když odevřete, tak se vám to vlastně jakože rozloží, prostě nerozpadne, ale rozloží se vám to prostě a máte tam fotky a nebo nalepené jídlo třeba, to jsem dělala já právě mám se. A pro mě to taky mega super, hezky si s tím vyhrajete a prostě vypadá to fakt mega hezky. 11.11. Pokud ten člověk, příbuzný kamarád, cvičí, tak je podle mě fakt hrozně super mu k tomu koupit nějaký jakože prostě činky, žíněnku nebo tak, nebo nějaký proteinový tyčinky, nebo různou pěnu do koupele, bombu do koupele, sůl do koupele, vlasy toho mají hrozně moc, tam mají i masky na obličej, na vlasy podle mě a tak. A zjistila jsem, že tam existuje i nějaká jako bomba do sprchy, že když nemáte vanu, tak je i nějaká bomba do sprchy, ale vůbec nevím, jak to funguje, tak můžete taky třeba zkusit někomu koupit. Určitě tam mají i nějaký prostě taky dárkový sady, prostě bomba, sůl a něco. A prostě si představte, jak prostě si prostě po Vánocích hned jdete lehnout do vany, dáte si masku, kterou jste dostali od sejkry, hodíte si do vany prostě sůl slash bombou, kterou jste dostali od mamky a zapálíte si u toho svíčky, který jste dostali od kámošky. To prostě, to je slej. Nebo taky podle mě by nebylo špatný nějaký prostě předplatný na Spotify, na Netflix, na Disney+, ale nevím, kdy to fungovalo, protože to je vždycky jenom na měsíc, nevím, jestli to jde prostě zaplatit jako na rok dopředu, ale taky jsem někde viděla, že někdo říkal, že mu to přijde jako super dárek, tak on to tady říkal, kdyby vám přišlo, že to je dobrý dárek, třeba taky zase vyrobit poukázku, že prostě mu budete předplácet třeba půl roku prostě Netflix, pokud na něj kouká hodně, taky to je možný dárek. Tak mě napadl nějaký set na výrobu jídla, jsem třeba minulý rok dostala prostě na suši, tak nějaký set prostě třeba na suši, nevím, na co dalšího by ještě mohly být, ale určitě takovýhle sady na výrobu, jakože jídla jsou. Nebo výroby na nějaký mejdíčko, na nějaký právě bomby do koupele. To jsme taky hodněkrát měli. Určitě spoustu a spoustu dalších prostě typů na různé dárky. Ale já jsem teda už tady řekla všechny, co jsem já měla napsaný, co mě napadly. Takže doufám, že třeba už vás napadlo, co byste mohli koupit prostě vašim blízkým. No a já doufám teda, že jste si video užili, že vám to aspoň nějak trochu pomohlo. A můžete se už těšit na příští týden, protože už vyjde první vlogmas. Já se hrozně těším, těšila jsem se na vlogmasy celý rok. Minulý rok jsem natáčela vlogmasy, mega mě to bavilo, takže se těším. Hrozně mě to baví, bude mě to bavit. Doufám, že to bude bavit i vás se na ty vlogmasy koukat. Takže buďte ready, užívejte si vánoční klid, i když taka se ještě musí bohužel chodit do školy. Ale i tak užívejte, mějte se krásně, skladejte básně a těším se na vás za týden.